Vamos, jeď. Němi jde nakupovat. A Němi nakupuje a vybírá. Němi vybírá. Ondra vybírá přáníčka. Jo, nějaký sexy. Ať ti to přeju, pane. Ale nic není napříjemný. A nefotím. To by nezda. Jenom, to si zabavuje, tak to zkuste. Ale tak tady je to víno, ne? Hej, Hanka, já nefotím. Pane, řekni něco, pane, pojď sem. Pani, co? Pojď nějak. Na kole to nejde.